Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa. No a dnešní video samozřejmě zase, jako je zvykem mým, bude druhý čtvrtek měsíce, to znamená tedy Lovely News, a to jsou novinky za měsíc listopad, tentokrát kosmetický. A já vám musím říct, že jsem si myslela, že tady nebudu mít vůbec nic. A nakonec mi přišly úplně náhodou prostě dva balíčky, jeden od Pink Pandy a jeden od Kiehl's. A tam toho bylo tolik, že teďko ještě odbalé vlastně, že to mám úplně jakoby zaplněný ty novinky, ale jako já sama jsem se toho zase, přiznám se, tentokrát tolik nekoupila. I když jo, koupila jsem si teda Too Faced, kterou vám tady ukážu, a potom ještě nějaký teda věci, jako jo, ale ne zas toho, nebyly prostě nějaký velký nákupy, ale přesto toho tady mám docela hodně. Takže teda hnedka jdeme na to. Tak, první asi úplně věc, abych už to mohla rozbalit, nebo v podstatě takhle rozbalit. Já jsem to už jako rozbalila, abych se mohla rozendat tu mašli. Tak vám ukážu takhle balíček, který mi přišel teda od Kiehl's. A Kiehl's je tedy značka pečující kosmetiky, kterou já jsem strašně chtěla vyzkoušet. A já vám ukážu takhle, jak to vevnitř vypadá, protože o Kiehl's se teda hrozně moc mluví teďko, že jo. To jako si myslím, že málo kdo asi o téhle značce neslyšel. Takže takhle to teda vypadá vevnitř. Je to úplně nádherný, protože jsou tam i takový jako nějaký sušený kytky, já nevím, jestli vám to takhle ukážu víc zblízka. Jsou tam takhle jako takový sušený kytky a jsou tam nějaké krémy. A já se už strašně těším na to, až je vyzkouším, i když teď momentálně používám něco jiného. V péči o play, tak tohle to samozřejmě se dávám na seznám a hned jak dopotřebuju to, co používám teď, to znamená ten Nuxe, tak začnu tady s tím. Takže je tady teda Dermatologist Solution Hydro Plumping Serum Concentrate, takovýhle sérum. 15% glycerinu, což znamená, že by mělo docela hodně hydratovat a udržovat tady vodu v pokožce. Vidím tady rovnou i nějaký silikony, teda taky docela hodně. Tak uvidíme, jaký to bude tohle sérum. Potom tady je oční krém Creamy Eye Treatment with Avocado. A o tom jsem slyšela, že je úplně super, tady ten avokádový oční krém. O něm jsem teda četla hodně, takže na to jsem taky zvědavá. Pak je tady Ultra Facial Monstruizer for all skin types. Takovejhle teda. No a potom je tady ještě Cream the Corpse. A to je teda takovýhle tělový velký krém tělový nebo tělový mlíko. Píšou tady Kiehl's, že je teda značka založená v roce 1851, to znamená takhle prostě stará značka, nebo tradiční značka, můžu říct. Tak jsem na to fakt jako hodně zvědavá. Líbí se mi to moc, strašně moc za ten balíček děkuju a fakt se na to teda jako těším, jaký to bude. Kiehl's teďko, myslím si, že distribuuje v České republice L'Oréal, takže jsem na to fakt zvědavá. Tak to by byl teda jeden balíček a já se hnedka vrhám na druhý balíček, který mi přišel od Pink Panda. A ten já vám asi samozřejmě už je taky rozbalený, ale tady vám ukážu tady takhle. Takhle to vypadá. On je to dneska takový maličko unboxing zpočátku. Takhle teda vevnitř bylo tohle sto. A já to teďka vemu teda po pořadě. Co mi udělalo hroznou radost a o čem jsem přemýšlela, že bych si pořídila, protože samozřejmě, jak víte, tak já mám svoji vlastní značku Štětců. A tak jako hrozně ráda vždycky vyzkouším značku Štětců nějakou jinou. Takže mi přišly tyhle Real Techniques a tohle je Duo Fiber Collection a je to tedy limitovaná edice by Samantha Chapman. No a Samantha Chapman určitě všichni znáte, Pixie Wu, že jo, youtuberka, vizážistka z YouTube tedy. A tato sada obsahuje tři takovýhle duo fiber štětce, což jsou tedy štětce, který mají dvojitý ty vlákna. Jedny ty černý, ty kratší a jedny delší, teda bílý. Tak tohle je štětek z Duo Fiber Face Brush, který teda vypadá takhle. A líbí se mi na těch štětcích, že jsou bílí. Koukám, že teďko úplně všichni dělají bílý štětce, ale prostě ta bílá, já si myslím, že nejenom černá, prostě je luxusní barva, nebo říká se barva luxusu, ale podle mě i bílá je krásná. Jinak teda já už jsem tenhle štětec zkoušela, normálně se s ním dá perfektně pracovat, klasický prostě štětec na make-up, duo fiber, je teda ten tvar je takový takhle jakoby sploštělej, což je docela jako zajímavý, takhle když se kouknete, takže spíš jako s tím takhle prostě zapracovávám a potom kroužím. Jako nemůžu říct, že by to byl nejlepší štětec na make-up, který jsem kdy vyzkoušela, ale normálně takový klasický prostě duo fiber, ale mě víc jako vyhovují ty kulatý, než tenhle ten sploštělej. To abych řekla teda pravdu.
Tak, potom je tady štětec, který se jmenuje Dual Fiber Contour Brush a ten je naopak super. Ten má úplně krásnou velikost, že se s ním perfektně takhle dostanete prostě pod lícní kosti, což je úplně skvělý. Je teda příjemný, klasický takový materiál, je jemný, je fajn jako tenhle ten štětec. Používám ho normálně na bronzer i na krémový, prostě i na krémový konturování. Dá se použít i na tvářenku. Já ho mám docela ráda i takhle na rozjasňovač, takže tohle je moc fajn štětec. No a potom tady mám Dual Fiber Eye Brush a já musím říct, že úplně z tohohle, z toho úplně tak nadšená nejsem, protože na tom oku, jako na oko bych ho úplně nedoporučovala, protože na tom oku fakt jako píchá celkem. Jo, že na to oko není úplně, nevím, no, podle mě jednak je strašně velký, takže neumím si představit, na stínu mi to nevyhovuje a trošičku ho mám i jako malinko, tady je trošičku jako malinko tak jako křivě zastřižený, což ale vem čert, to jsou asi dva, tři chloupky, to jako už fakt někdo piším, jo. Ale jako na to oko mi prostě moc nesedí, ale je skvělý třeba právě na korektor takhle pod oko. Já si myslím, že on je na to i myšlený, že samozřejmě není myšlený na oční stíny. Já jsem teda nečetla, jestli tady je nějaký návod. Add finishing touches to the eyes. No, takže nic asi specifického tady úplně není. Každopádně ta sadička je nádherná. Pokud máte rádi tyhle si Duo Fiber Brush a nemáte třeba rádi takový ty klasický kabuky, tak si myslím, že to je super sada. Líbí se mi, pracuje se s ní dobře, ale jako řekla bych, že co se týče toho Duo Fiber prostě štětce, tak je to taková klasika a skoro na ten make-up mi víc vyhovuje ten kulatej, ale to vůbec neznamená, že jsou špatný. Určitě nejsou, jsou fajn. Tak, potom tady mám další štětce a ty se přiznám, že jsem ještě úplně jako neskoušela celý. A ty jsou tady Eco Tools Earth Friendly Beauty Bamboo 5 Piece Brush Set. Takováhle krásná taštička, která je úplně skvělá. A vevnitř v tomhle, když to rozděláte, tak je ještě takováhle pěkná taštička prostě látková, což je úplně super. A já jsem hrozně ráda, že mi tyhle ty štětce poslali, protože já třeba když cestuju, tak samozřejmě já cestuju s těma svýma, ale když chci fakt třeba hodit jenom něco do kabelky, tak tohle jsou úplně takový malinkatý prostě štětečky, které vám nezaberou moc místa, když to vyndám. Tak jsou fakt takovýhle úplně pidi-midi. Je tady jeden takovýhle úplně prťavý jako kabuky. Když se kouknete, tak ten je fakt maličkatej. Ty štětce jsou jako příjemný, jsou normálně klasicky hustý, jako nemůžu proti něm říct půl slova. Tohle je takový štětec asi na tvářenku a na pudr bych asi taky řekla. Takovej zase trošičku jakoby sploštělej. Normálně se s tím zapudrujete, dáte tvářenku, jako vůbec nic proti něčemu, je jemný, je hustý docela. Opravdu fajn štětec. No a potom jsou tady dva štětce na oči a jedna tahle jakoby štětička na obočí a potom takhle zkosený štětec na obočí a nebo na linky. Já teda, abych vám řekla pravdu, tak ještě jsem úplně neskoušela ten štětec na linky, ale docela mi připadá, že spíš bude vhodný na dokreslování obočí, protože já si myslím na linky docela možná širší, ty linky by s tím šly jako širší, což ale jako nevadí, to zase taky není nic proti ničemu. No a potom jsou tady dva tyhle štětce. Já bohužel musím říct, že mně připadají docela jako velký. Já když se takhle přiblížím a ukážu vám velikost těch štětců, jo, tak prostě, když tady s tím chci udělat záhyb, tak je to docela jako fakt velký štětec, jak vidíte. To samý tady to teda na celý víčko, to je jako OK, ale tady ten štětec je docela velký. Takže teda musím říct, že tou velikostí jsou jemňoučký, jsou příjemný, všechno, ale připadají mi na moje oko jako docela velký. A i bych řekla, že když to srovnám třeba se Sigmou, se svýma štětcema, prostě já nevím, za kurem, tak mi připadá, že jsou fakt jako větší, takže spíš bych řekla na větší oko, ale jinak jsou krásně jemný, příjemný a myslím si, že ten set takhle prostě do kabelky hodit v tom pytlíčku, jako na takový nějaký touch-upy během dne, tak teď jsem se malé píchla oko, tak jsou jako super a líbí se mi hrozně moc a líbilo by se mi to i jako prostě dáreček, že opravdu takhle v té taštičce je to moc hezký, je to roztomilý. Tak a vrháme se na další věci rychle, já se tady strašně dneska vykecám, já se omlouvám, takže rychle to vemu. Mám tady
bronzer od Kardashian Beauty Chroma, už jsem vám ho ukazovala ve favoritech. Ten bronzer má docela jako fakt jako nic moc obal, říkám to na rovinu, za 470 Kč ten obal je docela fakt jako takovej opravdu hroznej, ale ten obsah je super. Obsahuje to 3 barevní části, trošičku mají shimmer, mají krásnou barvu, nejsou oranžový, opravdu moc hezky se s ním pracuje, trošičku malinko práší, ale ne moc, úplně můžete se to krásně prostě smíchat, všechny 3 barvy, nebo si můžete dát každou zvlášť, moc hezký, náplň opravdu mi vyhovuje. Tak, to by bylo tohle. Revolution Makeup Revolution London Amazing Inner Eye Brightener, což je tady takováhle tuška. A je to vlastně tuška na vnitřní vodní linku, takováhle automatická. Musím říct, že jsem ji už zkoušela a že teď jsem si ji ale zlomila do prkínka dubovýho. Ta tuška opravdu moc hezky kreslí, je měkoučká, trošičku se až jakoby drolí, protože je fakt hodně měkká teďko, ale já jsem měla utopení, jo. Takže takhle, když se kouknete, já nevím, jestli to uvidíte, ono to má skoro stejnou barvu jako moje pleť, takže to asi nebude vidět úplně dobře. Takže je to prostě měkká tuška na vodní linku, drží krásně. Trošičku bych jako jí mohla mít já i světlejší, ale líbí se mi, že má růžový podton, že není prostě do oranžova. Vypadá na těch očích moc hezky a myslím si, že bude vhodná pro úplně všechny barvy pleti, takže super. Potom, co tady mám dál, tak je od Makeup Revolution Atomic Shade, odstín tedy rtěnky, Atomic Ruby se jmenuje. A je to tedy takováhle rtěnka, která má vršek takhle s tím červeným, abyste vlastně viděli, jaká barva rtěnky se skrývá uvnitř. Já musím říct, že se mi to moc líbí a bohužel asi ta moje objednávka trošičku byla zakletá, protože mě se ta rtěnka protáčí a jde mi jako hrozně špatně vysunout, musím na to hodně tlačit, ale to nemění nic na tom, že ta rtěnka sama o sobě je moc hezká, je to krásný odstín červený, je hezky pigmentovaná, je hydratační, nečekejte od ní nějakou úplně extrémně jako velkou výdrž, je to rtěnka prostě za pár kaček, ale opravdu moc hezký studený červený odstín, takže to se mi líbí hrozně moc. No a potom úplně poslední věc, já se tady utřu, abych nezdržovala. Úplně poslední věc, kterou tady mám, tak je tady od Makeup Revolution paletka Give Them Nightmares, takováhle krásná. Já mám paletky od Makeup Revolution ráda. Tohle je tady Salvation Professional Eyeshadow palet. A líbí se mi tyhle paletky moc, mají hezký obal, mají velký zrcátko, mají tady takhle popsaný stíny. Tahle paletka mě překvapila svojí pigmentací. Ta paletka je fakt úžasně pigmentovaná úplně. Zvláště teda a překvapilo mě i ty matný odstíny spodní. Tahle ta modrá, to je prostě úplná, já mám další nechty, se mi to blbě nabírá, ale to je úplná bomba, jo. Fakt jako musím říct, že ty stíny mají, no koukněte se, fakt jako to je prostě, opravdu jsem byla překvapená, že až tak krásně pigmentovaný to je, když vám to takhle ukážu, opravdu hezká pigmentace moc. Musím říct, že trošičku prášej ty stíny, ale ne nějak extrémně, teď jsem tady zadělaná od toho úplně šíleně. A musím říct, že i hezky vypadají na oku, hezky držej. Já jsem tady s tou paletkou ještě plánovala nějaký vánoční líčení, tak doufám, že to ještě stihnu. Je krásná, fakt je krásná. Takže to bych určitě doporučovala a děkuju hrozně moc. Tak a to byl tady celý balíček od Pink Pandy a teďko jedeme strašně rychle dál. Mám tady krém oční, který teďko právě používám, který je tady od Benefitu. A ten se jmenuje It's Potent, já nevím, abych řekla pravdu, nejsem si úplně jistá, jak se to čte. Každopádně je to tedy eye cream od Benefitu, takováhle krabička for brightener younger looking eyes. Takhle to vypadá krásně. Ten krém je úplně roztomilej. Takováhle nádherná krabička vevnitř skleněná, když to otevřete, ono to má takový jakoby korkový víčko, můžu říct. A když to otevřete, tak vevnitř prostě je takhle, je takovej, to sundáte a vevnitř je krém. Já musím říct, že jsem z toho krému úplně maximálně prostě natřesená. Fakt jsem z něj strašně nadšená. Je krásně hydratační, úplně perfektně, opravdu se vsakuje, dělá to oční okolí nádherně prostě vyživený. Z toho jsem byla úplně pav, že opravdu krásně se vsákne a krásně to, já to snad vůbec neutřu, tu modrou. Krásně vyživuje oční okolí, opravdu je velice příjemný, myslím si, že je dobrý i na prostě první mimický vrásky. To oční okolí jakoby rozzáří, takže jestli scháníte nějaký super oční krém, třeba i nějaký hezký dáreček, tak tohle z toho podle mýho názoru je fakt dobrý. Tak,
Rychle se vrhá na další věci a mám tady paletku Chocolate Bar od Too Faced. Už jste viděli celou recenzi tady na tu paletku i srovnání s Dead by Chocolate od iHeart Makeup, takže nebudu zdržovat. Paletka se mi líbí hrozně moc, je krásná, úžasně sladce voní, jsem z ní nadšená, mám ji tady nově za listopad. Jak jsem říkala, trošičku některý stíny pokulhávají, hlavně tenhle ten matnej, trochu matnej růžovej a potom tyhle ty dva, ku podivu, tenhle ten fialovej a tenhle ten takový jakoby vínovohnědej, tak mají teda horší pigmentaci, ale jinak mají pigmentaci pěknou ty stíny. Ta paletka se mi líbí hrozně moc a má krásný odstíny, je prostě sladká. Takže to je super. No a potom tady mám paletku novou od Sleeku a tahle se jmenuje Dancing Till Dusk. A to je tady takováhle paletka od Sleeku, kde jsou velký zase zrcátko a jsou tam dvě tvářenky a čtyři oční stíny. Tyhle ty oční stíny, oni jsou dvě ty paletky a já tady mám paletku, která je složená ze stínů z paletky O Natural nebo O Natural. A to jsou tyhle dva a tyhle dva a potom ze dvou tvářenek a já vám teďko úplně neřeknu, který dvě tvářenky tam jsou. Ale vím, že v té druhé je pomegranát, ale já vám to zase napíšu dolů. Takže kdo byste chtěli zase nějaký pěkný dáreček, tak tyhle ty paletky jsou super pigmentovaný, od Sleeku, jak jste zvyklí. Kdo byste chtěli nějakou takovouhle kompaktní paletku, kde jsou prostě dva takhle oční luky, dvě tvářenky, něco zase do kabelky jako dáreček k Vánocům, tak ještě mrkněte, jsou na e-shopu. Tak. Další paletku, kterou tady mám za měsíc listopad. Měsíc listopad byl fakt bohatý na paletky. Tady mám od V7 nebo W7 In The Bath Lightly Toasted. A to je tady paletka, která se svými stíny a bohužel mě se rozbila. Mě se rozbila, to jsem chtěla říct, že když jsem psala tu recenzi, kterou jste viděli už na tyhle paletky na blogu, tak se nic nestalo, recenzi jsem zveřejnila a druhý den se mi normálně utrhlo to víčko. Ono to tady je předělané jenom na takovejhle jakoby drátek a prostě ten drátek z té druhé strany nějak upad a ono se tam takhle prostě posunuje a nedrží to tam, takže se mi to rozendalo, ale to vůbec nevadí. Paletka je teda kopie nebo dupe paletky od Naked, od Urban Decay, Naked jedničky. Je to tady takováhle paletka, která obsahuje 2, 4, 6, 8, 10, 12 odstínů. Už jste viděli celou recenzi, takže nebudu se rozkecávat. Stíny jsou hezky pigmentovaný, jsou teda docela prášivý, docela dost. A hůř jsou pigmentovaný ty světlý stíny, ale jinak si myslím, že za tu cenu úplně skvělý paletky. Nemůžu proti tím říct půl slova, mají na Galaxie přání, takže se na to koukněte. Co tady mám ještě dál z Galaxie přání od V7, tak jsou teda tyhle ty Chunky Cheeks, takovýhle jakoby tvářenky. A já tady mám odstín, který se jmenuje Paris a to je tady takováhle krásná růžová, která je teda úplně nádherná na zimu, protože musím říct, že já teda tyhle ty studený, taková až taková jako do modra, jo, s modrým podtónem. Tyhle ty studený mám moc ráda a pak je tady takováhle nádherná barva, která se jmenuje London. A to musím říct, že je krásná světlonká, taková brosková, jo. Koukněte na ně, fakt nádherný barvy a já mám teda hodně ráda na zimu krémový tvářenky, který nevysušují, což tyhle ty dvě jsou. Jsou hezky pigmentovaný, jsou opravdu hodně příjemný na obličeji, jsou právě vhodný tou barvou i na bledulky, protože jsou taky hodně jemný. Ale dej se na vrstvy, to je zase docela fajn. Nezalejza nějak do porů, do vrásek mi, takže to se mi líbí hodně, za to palec nahoru. Oproti takovým těm tintům, který se mi moc nelíbily, tak tyhle ty chunky sticky se mi líbí moc. No a potom tady mám Get Set Base Eyeshadow Base ještě od W7 a tohle to je takový perleťový bílej odstín. A ten se přiznám, že jsem ještě vůbec neskoušela, ten je ještě úplně novej, brand new by se dalo říct. A to je tady With Pearl for a Brighter Effect. To znamená tady rozjasňující takováhle báze. Tak a vrháme se rychle na další věci, protože už tady povídám 19 minut. Mám tady dvoje pěnový oční stíny od Dermacolu, tyhle ty Moon Touch a musím říct, že tady mám tady odstín číslo 21, který už jste podle mě viděli v tutoriálu a je to takováhle nádherná hnědá barva, která vypadá skvěle na víčku. Myslím si, že by to mohla být taková trošičku jako náhražka Color Tattoo. No a potom tady mám 18, což je taková nádherná iridescentní bílá s takovým jakoby růžovým šimerem a teďko mě tam nejde odenda takový to víčko, který to chrání do prkínka. Tak už to je. A to vypadá teda takhle, moc krásná barva, jsou hezky pigmentovaný. Bohužel já teda musím říct, že ty se oční stíny
třtiny jsou tak krémový, že samostatně na víčku pro mě určitě ne, protože se to slejvá do vrásek, ale jako báze pod oční stíny jsou super. No a co tady mám dál potom od Dermacolu? Tak je Mega Lashes Mascara Super Volume. A já musím říct, že já už jsem to říkala i teda v oblíbencích. Já jako moc nemusím úplně obecně řasenky od Dermacolu, ale tahle ta má klasický kartáček a musím říct, že opravdu je docela super, že hezky prostě zahušťuje, hezky prodlužuje, neslepuje a fakt se mi s ní docela hezky dělá. Takže tahle řasenka určitě doporučuji taky, je to určitě jedna z těch nejlepších od Dermacolu. Když jsem u těch řasenek, tak tady mám řasenku, která je naprosto skvělá a kterou jsem dostala od Aje a je to takováhle mini verze od Too Faced Better Than Sex Mascara. Já vám musím říct, že jsem unešená, fakt a jo, strašně moc děkuju, protože určitě teďko jsem koukala Sephoře na plný balení, dostala jsem zrovna kartičku na 20% slevu a já teda mám teďko hodně načnutých řasenek, takže chvíli počkám, ale jinak ji kupuju prostě potom, protože ta řasenka je skvělá. Úžasná konzistence, opravdu ta řasenka, s ní uděláte mega řasy, fakt mega řasy. Zahušťuje, prodlužuje, když dáte víc vrstev, tak může jako malinko slepovat, ale v zásadě bych řekla, že nějak neslepuje. Opravdu udělá úžasný wow efekt, úplně takový řasy jako mrkací panenka. To je, fakt jako jsem úplně nadšená, jedna asi z nejlepších řasenek, který jsem kdy zkusila, fakt skvělá. Potom, co tady mám ještě taky z takového high-end odvětví, bych mohla říct, tak je Too Faced Melted. Já si nejsem jistá, jestli jsem vám tuhle rtěnku už neukazovala tekutou, ale tohle je ostní tedy Melted Peony. A to je tedy takováhle nádherná prostě tělová růžová. Ty rtěnky jsou krásně pigmentovaný, dobře držej na rtech, jsou velice příjemný. Já mám ještě odstín, který je, myslím si, že Melted Fuchsia, což je taková zářivá bright pink. A tohle je naopak taková nositelná, krásná na zimu, taková až skoro nude růžová. Takže s tím jsem taky úplně nadšená, tu teďko nosím docela taky hodně často. No a potom tady mám jednu věc od Ranch's Ordinary Life, což je úplně skvělá rtěnka Wet n Wild v odstínu Smoking Hot Pink. Já už jsem vám tyhle rtěnku ukazovala taky v oblíbencích, protože ona je fakt úžasná. Nádherně prostě pigmentovaná, sytá, taková jako růžová s kapkou červený by se dalo říct, krásná barva, nádherně drží, neleze do vrásek, dělá takový krásný saténový sametový finish. A já se přiznám, že už jsem koukala na internetu, kde tyhle rtěnky sehnat a už jsem koukala na další odstíny na Swatche, takže já jsem fakt blázen, no. Ale fakt jsou skvělý, je skvělá a myslím si, že budou skvělý i ty ostatní, takže hodlám se ještě nějaký pořídit. Tak, potom tady mám tři věci od Alverde, ne takhle, dvě věci od Alverde, ale tři věci z DNK od Balej, výborně, takže dvě věci od Alverde a jedno od Balej, takže tři věci z DMK, to zase mi to dneska jde. Tak, tohle je tady tvářenka od Alverde, Shimmer Rouge od stínu 10, Secret Rose a já musím říct, že to je úplně nádherná takováhle růžová, světle růžová, fialová, se šimerem, ta tvářenka má nádhernou barvu, krásnou barvu na zimu, je skvěle pigmentovaná, líbí se mi opravdu hodně, co je teda trošičku blbý, že je taková docela hodně suchá a opravdu hodně jako prášivá, hodně práší tato ta tvářenka, ale jinak mi hezky drží na tvářích a vypadá moc pěkně. Tak, co tady mám dál od Alverde je Zergut Ecotest, tato ta dvoufázová odličovací emulza nebo přípravek, prostě Zweifasen Makeup Entferner mit Pflegenden Ölen. Takže dvoufázový odličovač make-upu. Já musím říct, že tenhle ten odličovač odličuje skvěle, ale já už jsem teda jeden měla vypotřebovaný, ten už jsem měla díl, takže už ho mám prostě skoro prázdnej. Musím říct ale, že mě osobně teda dost jako pálí v očích, takže za to palec dolů, to se mi jako moc nelíbí, ale jinak odličuje skvěle. Tak a potom tady mám od Balei limitovanou edici Black Secret mit dem Duft von Vanille und Orangen, to znamená teda s vanilkou a s pomerančema, sprcháč, který krásně prostě voní, připadá mi to taková sladká jako podzimní vánoční vůně. Já si taky nejsem jistá, jestli jsem vám tenhle ten sprcháč už neukazovala v nějakých novinkách nebo něčem takovým. Možný, že jo, ale fakt je hrozně moc hezký, takže se koukněte v DMku na tuhle tu kolekci. No a už se řídíme do úplného finále a to vezmu úplně rychle. Mám tady totiž gel laky od Madame Glam a zase vám dám dolů ten
odkaz a slevový kód, protože vím, že máš zase na stránkách nějaký slevový kód, takže na to se mrkně, tady byste to chtěli kupovat. Je to tady base coat, top coat a barevný lak nebo gelak a tohle je 428. Já už jsem ho zkoušela a musím vám říct, že to absolutně úžasně drží, fakt. Drží to báječně úplně, dá se to normálně odstranit potom acetonovým odlakovačem zase tím zábalem. Docela dobře, ale drží to možná ještě líp než Sally Hansen, ale jde to taky hůř odstranit. To znamená, že potom už na těch koncích těch nechtů to musíte opravdu jako seškrabávat, takže já jsem si trošičku poškodila tu vrchní vrstvu toho nechtu. To ten Sally Hansen nedělá. Takže jako je to zase něco za něco, mě teda výborně drží právě i ta Sally Hansen, ale tohle to jsem chtěla vyzkoušet. Takže skvěle, ale počítejte s tím, že to odstranění z těch špiček nechtů je trošičku horší než od Sally. No a poslední úplně věc, je tady takovýhle krásný svítivě růžový lák od Madame Glam právě taky a tohle je Austin Wonderland. A já teda musím říct, že v zimě vždycky prostě po Vánocích, já totiž to mám takhle, jo, já vám něco řeknu. Já když jsou prostě Vánoce podzim, tak strašně miluju prostě vínový nechty, vínový rtěnky, červený nechty, červený rtěnky a třpytky. A jakmile se přehoupne, a zlatý třpytky chci říct, a jakmile se přehoupne prostě novej rok, tak najednou prostě se vrhnu na svítivě takový růžový a fialový, jo, a na stříbrný glitry a stříbrný nechty, což je strašně zvláštní. Takže tady mám tenhle ten odstín Wonderland, který je svítivě růžový, pak zase budu nosit svítivě růžový rtěnky a k tomu stříbrně zmražený nechty, jak se znám. No, tak to už je úplně všechno, to jsem vám jenom tak chtěla rychle ukázat. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, že vás tohle video neunudilo k smrti. Mějte se krásně a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!